Ty pičo, to je další nebezpečný, vole. To je katastrofální. To je katastrofální stav. Ty vole. Ty vole. Nedá se to, že? Ta IPA může zhořet jak hovno, tam ta IPA, jak je úplně, dívej se, jak je rozkořená ta IPA na vrchu. Noši, to není dobrý. Nedělej. Noši, já mám strach, vole. To není dobrý. Co ti to říkám? To je jenom izolace, mi přišla spát. Už neháze, tak mi to potřebuje. To udělali ty jeli ty, ale. Ty stromy úplně černý budou jistý. Já nedávejte tam, ne, batku, nedělej. Já tam, nech to dohoře, ty vole, to je moc toto. Už je to menší. To je moc, že? Já to není na všechu! Ty kot! Mrtky! Já to se... Je to na všechu! Já to se chudím! Ty kot, to ještě postaví! Je, tak dáma! Krásy lačky! Přichází! Však dík, už je to úplně po... Pakarna! Hoči, zavolíte hasiči, anebo to psychiatričku lečit. Ty vole, nedělej batku. Hej, Zenál, to chce to dřevo. Ty mráze, řekni mu něco. To pič. On jak to pič. Ten kouř černý, jo. Když on co dělá? On ti vyčistil kolo laňo. Tak to je dílo. Už to má osmicu, Laďo. Breč, Laďo, musíš brečet. Laďo, musíš brečet. Thank you.
Ale hoši, ale ta černota teďka, to je spíči, ale. Thank you.